Ahoj, zdravím vás dneska z Megapixelu, mám tady sebou dneska Kubajze, čau Kubajs. Čau. A důvod, proč jsem si Kubajze pozval, tak vidíte tady na stole. Jedná se o objektivy Zeiss řady Batis, což možná znáte, možná ne. Tato řada je vlastně přímo konstruovaná pro bezzrcátka Sony, s tím, že se dají nasadit jak na APS-Cčka, tak na full framey. A tato řada pokrývá poměrně zajímavý ohniska. Bavíme se o 18, 25, 40, 85 a 135. A v rámci toho, co my tady pro vás připravujeme, se jim podíváme na zoubek. Je to tak? Přesně tak. A my konkrétně chceme otestovat na Sony A7 R3 a A7 III. Budeme testovat na různých disciplínách. Jedna z nich je Kubajzovo oblíbená, což jsou krajinky. Jak tam jsme to mohli otestovat, mi tak napadá? Určitě vezmeme na nějaký výlet. Vymyslíme si pravděpodobně východ sluníčka, protože on rád stává. Tak vyrazíme někam na východ, vezmeme si všechny ty ohniska a budeme je zkoušet, jak se vlastně chovají při tom daném žánru, což teď třeba bude krajinka. Tak vám chceme ukázat, že v podstatě krajinka není jenom o focení na širokouhlý objektivy, potažmo na zoomy, ale že se dá parádně fotit i s pevnýma ohniskama a i na nějaký další ohniska. Po krajinkách se vydáme na portrétní fotografii někam do města, takže spojíme jak portrét, tak vlastně lifestyle, potažmo street photo. A mrkneme se asi na nějaké noční fotky a asi to završíme sportovní fotografií, kde já bych chtěl hlavně otestovat rychlost autofokusu a zároveň i to, jak se tady objektivy chovají při horších světelných podmínkách. Ale aby jsme nezůstali jenom u focení, tak to otestujeme i u videa. Konkrétně třeba teďka, jak koukáte na tohle video, tak je taky natáčení na Batise na 85. Jedna je tamhle, druhá je tamhle. Auto videa, tak si můžeme otestovat autofokus, odolnost toho objektivu a zároveň i ostrost, která je výjimečná. Já bych ještě možná něco málo doplnil vlastně o té řadě Batis, to jsme neřekli. Zeiss jako takové asi úplně představit nemusíme, ale jenom aby jsme se dostali do obrazu, tak Zeiss je především známý tím, že má skvělou optiku. A je jedno, jestli to je optika, která se vlastně dává do skel nebo do brýlí a podobně. Já sám jsem vlastně u téhle řady byl překvapený tím, na jakou se dostali váhu a velikost, i když samozřejmě ty objektivy jako takový vypadají trošku baculatě. Oni mají svůj specifický tvar, dobře se drží a vlastně když ten objektiv máte i na tom foťáku, tak ten foťák se dá za to hezky vzít. A zároveň, jestli jste už někdo fotil na objektivy značky Zeiss, tak víte, že vynikají kontrastem a svojí barevností. To je vidět na první dobrou, jakmile prostě vám z toho vyleze nějaká fotka, tak uvidíte, že se odlišuje v podstatě od těch ostatních skel, což je určitě zajímavý a vypadá to dobře. My otestujeme, jak se vlastně tady ten kontrast bude chovat přímo v terénu. Zároveň tahle řada Batis je odolná vůči různým vlivům, jako je voda, prach a tak dále, takže možná dojde na otestování i tady toho. A samozřejmě jde o to, jak budou rychle ostřit. A mimo jiné, když už jsem u toho ostření, tak asi jste si všimli, že vlastně na těch tělech těch objektivů jsou takový LED malý displeje, který vám ukazují vlastně digitálním podáním, kam máte zaostřeno, na jakou vzdálenost a zároveň vám ukazují i hloubku ostrosti, jaká je při daném ohnisku v podstatě ta rovina. Říkám to správně? Říkám to správně. Já si myslím, že už jsme k tomu pověděli asi dost. Teď bychom mohli jít do akce a nebudeme vás napínat a sledujte další video. Těším se na to. Tak čau. Ahoj.